přibližně 150 elitních vojáků speciálních sil Spojených států a 2 tucty poradců uprchlo z města Manbidž v Sýrii, poté co obdrželi věrohodné zprávy o mimozemských útočnících mířících jejich směrem, jak sdělil federální agent Dmitrij Osmovič. Ruský prezident Vladimír Putin, který má v reálném čase přehled o globální invazi nebezpečných mimozemšťanů Anunnaki, naléhavě vyzval prezidenta Trumpa, kterého varoval, že se početné vojsko Anunnaki zhmotnilo 50 kilometrů od Manbidže a kráčelo obrovskou rychlostí k americkému vojenskému táboru. Přestože Putin nebyl vůbec rád za americkou vojenskou přítomnost v severní Sýrii, jeho nenávist vůči zlovolným mimozemšťanům ho přinutila varovat Trumpa před bezprostřední smrtí jeho vojáků, uvedl agent Osmovič. Zpočátku Trump Putinovi nevěřil, myslel si, že Putin si to vymyslel. Trump řekl, že Putinovi údajní Anunnaki byli pravděpodobně syrští vojáci SAA, kteří se chystali pomstit za své padlé členy a že americké speciální síly se jich umí snadno zbavit. Putin mu proto poslal šifrované přísně tajné fotografie a videozáznamy, na kterých byli zachyceni válečníci Anunnaki, jak zabíjí syrské civilisty poblíž Ras al-Ain. Chápu, že Trump na fotografie ohromně civěl, mlčel a poté poděkoval Putinovi za informaci, řekl Osmovič. Nepotvrzená zpráva z Bílého domu uvádí, že prezident Trump osobně kontaktoval generála Richarda Clarka, velitele zvláštního operačního velení Spojených států, a nařídil mu, aby okamžitě evakuoval veškerý americký personál z Manbidže. Když zmatený generál požádal o vysvětlení, Trump údajně odpověděl: Nepochybuj o mé autoritě, jsem prezident, řekněte svým mužům, aby odešli, utekli, dostali se k vrtulníkům. Krátce poté začaly pohotovostní vrtulníky 160. leteckého pluku, známého jako Night Stalkers, vyzvedávat všechny pozemní síly. Další vojáci uprchli v hamrech nebo v jiných vojenských vozidlech. Do 30 minut od Trumpova hovoru s generálem Clarkem byl tábor zcela opuštěn. Spojovatel speciálních sil tvrdil, že se v dálce objevila masivní vířící písečná bouře. Osmovič řekl, že písečná bouře je neproniknutelná vlna vetřelců Anunnaki, která by přemohla a porazila všechny, kteří by jim stáli v cestě, pokud by Trump včas nenařídil evakuaci. Ve vzdálenosti 15 kilometrů od tábora se Anunnaki zastavili a zmizeli, pravděpodobně cestou jimi preferovaných dopravních prostředků interdimenzionálním portálem, řekl Osmovič. Na otázku, proč je Anunnaki přestali pronásledovat nebo se rovnou neteleportovali do tábora, Osmovič řekl: Anunnaki jsou rozmarní a nepředvídatelní. Jejich taktika je tvárná. Pokaždé, když si myslíme, že jim rozumíme, udělají něco nového. Ale také my. A možná váš prezident Trump bude nyní brát hrozbu Anunnaki vážně. Tábor by byl zničen a vojáci by byli zabiti. Následující den navštívila skupina reportérů od RT News opuštěný tábor. Videozáběry naznačují, že americké síly provedly urychlený ústup, protože tam zanechali zbraně, vybavení, nábytek, osobní věci, nedojezené večeře a dokonce i zvířata. Reportéry zde pozdravil opuštěný pes a mourovatá kočka. Aida Almasi, arabská korespondentka, řekla: Americká armáda odešla tak rychle, že je něco muselo k smrti vyděsit.
Bývalý agent KGB Strelnikov Stepanovič vypověděl, že Rusko má s Anunnaki hodně zkušeností. Proto mají vycvičené speciální jednotky na boj s těmito mimozemšťany. Při prvním kontaktu s nimi ale zemřelo asi 200 ruských vojáků, protože lehké zbraně Rusů typu Kalašnikov nebyly proti Anunnaki účinné a navíc měli plazmové zbraně. Na otázku, jak tedy zjistili slabinu Anunnaki, Strelnikov odpověděl, že při prvním střetu jeden z Anunnaki omylem zasáhl dalšího, toho pak Rusové zajali a zjišťovali jeho slabiny. Strelnikov také říká, že Anunnaki mají po celé planetě teleporty, takže není pro ně problém se rychle teleportovat jinam, když potřebují. Ruský prezident Vladimír Putin by rád zveřejnil informace o Anunnakích, ale nemůže, že by prý z něho udělali blázna. Proto může Strelnikov některé informace vypustit do světa.